13. prosince uspořádala kulturní komise městské části Praha-Čakovice v Schillerově sále Čakovického zámku vánoční koncert zpěvačky Magdy Malé. Ta dokázala, že je sice malá vzrůstem, ale rozhodně ne hlasem. Je nesvůj, když den mě neobjímá, a těho drobných něžností se sotva do očí dá. Když pak už jí, tak on mě pláštěm chrání. Především pro seniory zde zpěvačka zaspívala písně z muzikálů, například z muzikálu Drákula, kde stvárnila roli zamilované Lorraine, anebo Větrnou nymfu. Zahrála si ale třeba také v Bídnících nebo Krásce a zvíře. Jak vzácný dar mi byl dar přízně tvé. To publikum reaguje, tak prostě bych zpívala několik hodin a pořád, protože to je hrozně vás to jakoby dopuje, hrozně vás to nabíjí ty lidi. Takže mě se zpívalo krásně a zažila jsem krásný večer. V repertoáru zpěvačky ale takhle před Vánoci nemohly chybět třeba ani vánoční písně a koledy, které si s ní posluchači i rádi zaspívali. Já bych chtěla vzkázat všem, chtěla jsem říct spolubydlícím, ale všem lidem z Čakovic, že vás mám ráda, je mi u vás dobře, protože já tady mám u vás kamaráda, Toňčka Anderse, a my máme společnou nadaci. Nadaci pro pomoc matkám s dětmi v tísni, takže vás srdečně zdravím, přeju vám krásné svátky, hodně štěstí a ať se vám v novém roce daří a jste šťastní a máte se fajn.